nosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí 2 králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat a cvičit. Raz, dva. Ale proč? Protože ráno. Jenže já mám ještě noc. Vstávat, jde se do práce. Nejdřív se ale nasnídáme. Chytej! To je krásně prostřenej stůl, že jo? Ale kde je jídlo? Klobouku žádný nebylo. Tak si jdem na ně vydělat. Co se dá dělat? Dát si jednou snídani v restauraci, to by bylo. Jo, ale za co? Kdyby nás tak aspoň nechali zahrát kulečník. Zkusíme to. Třeba nás nechají. Tak vás pěkně vítám. Konečně můžu na dovolenou. Pojďte za mnou. Příjemnou dovolenou a nashledanou. Tak je tu vůbec někdo? Co chce? Abys ho obsloužil. Jsi přece číšník. A co ty? Já jsem kuchař a jdu vařit. A mám hlad, že nevidím. Račte si vybrat, prosím. Dal bych si držkovou, řízek a omeletu. A pivo. 1 držková, řízek, omeleta, jo a pivo. Tady máme polívčičku. A kde je talíř? Okamžíček, prosím. A co příbor? To je doba. No to je hrůza. Promiňte, prosím, promiňte, laskavě, promiňte, hned přinesu jinou. Au, jauvajs! Co tu prosím tě vyvádíš? Au, já jsem utrpěl těžký pracovní úraz. Au. Nejeď, poskytnu ti odborné ošetření. Já budu vařit a ty dělej číšníka. Řekni pánovi, že už polívka není. To chce ještě jednu? No jo, moc mu chutnala. Polévka bohužel už není. Tak ten řízek ale honem. Vypadá naštvaně. A chce ten řízek, ale honem. Když honem, tak honem. Bez paličky ovšem řízek neudělám. Tak jdem hledat. Určitě je někde v lokále. Nebo až na ulici. Taky nám mohl trošku nechat. Hala, peníze. Dokonce zaplatil. Bobku, mám ohromný nápad. To jsem zvědav, jestli to zabere.
že to zabralo. Poslední šťouch a zavíráme. Páni, ta je těžká. Jsem zvědav, kolik tam bude. Doma to spočítáme.